Tak ještě o lidi dnešním videu se zareagujeme na tady tohle video od Doda. Jmenuje se to Na tyhle auta se půjdu podívat IRL. Takže hoši, obepsal jsem nějaký autosalony, protože si chci pořídit nový auto. Já vím, že to furt... Hej, hnedka ze začátku, kámo, tady, kámo, Rod. Dragu, já se omlouvám, že to furt dragu. Podle mě za poslední půl rok vyšlo třeba 6 videí, že si koupím nový auto a tak. Ale prostě jsem Ale já se mu nedivím, jako mít hezký auto je základ, ne? nerozhodnej, jo, furt se mi mění budgety. Jednou si říkám auto za tuhle částku, jednou za tuhle částku, jo, a furt se to jak střídá, každopádně teďko jsem si pořídil nový auto. On si koupil nový auto? To ani nevím. Na to si zareagujeme v příštím videu. Který je na daily. Ale psal jsem autosalonu a domluvil jsem, že se můžu podívat na jejich auta, co mají, ale mám jim dopředu dát vědět, na Tak to Lambo je dobrý, hoši, to Lambo se mi líbí. Ten si jede. jaký auta se půjdu podívat už. A pak zároveň vyjde i videjko na můj hlavní kanál, kde tam fyzicky půjdeme a půjdeme se na ty auta podívat a možná i vyzkoušet. Uvidíme, co nám všechno dovolí. Každopádně, auta super, tak mi teda odepsali. Upřímně, Pokud se aby jsem se potom na to video až vyjde a jak jsem bude na to všechno koukat, tak, tak prostě na to příští video můžu zareagovat. A zapomeňte, že budu reagovat jenom na Duda, budu reagovat na všechny youtubery. tady mají fakt hodně aut, jakože mají tady 259 aut Hej, tak to je celkem crazy, kámo, tolik nemáme ani ve městě. a mají tady fakt jenom takový jako prémiovky. A já bych chtěl jít cestu jako prémiovky. Takže, co bychom tady dali? Dáme tady od nejdražší, hoši, protože upřímně, já mám v plánu kupovat jakoby nějaký dražší trošku, jo? Když to tady od nejlevnějších tak je za 600, 700, já mám v plánu jít jako někam víc. 600, 700, no 6, 7. On právě teďka streamuje, hej. Takže dáme to od nejdražší. A už tady máme docela drahý kár. Já si ještě připravím poznámkový blok, ale to se nekoukejte, jo, protože hele, tady tohle video natáčím na streamu a doražte někdy na streamoši, klik.com do streamu většinou mezi 6. večer až 11. večer, jo, tak nějak to vždycky zapínám. OK. Jde to vidět, ale kámo, až do 11. večera teďka je, kámo, je 23:49, já točím reakci a on ještě streamuje. Takže asi tak bych to řekl. Každopádně tady máme poznámkový blok, kde si budu dávat linky na ty auta. Máme tady začátku Ferrari, McLarena. Rovnou na rovinu říkám, jo, rád. Kámo, ten McLaren a kámo, já jsem jednu dobu měl, kámo, úplně jsem chtěl, kámo, totálně jsem chtěl McLaren, ale potom mě to nějak přišlo. Jsem se klidně podíval třeba na ten McLaren. Zajímalo by mě to. Ale na rovinu říkám, že tohle je přes budget, takže jdeme trošku níž. Tady máme auta, které jsou taky přes budget. Jo, Ferrari F8, Aventador, jako musím říct, že ten Aventador, kámo, hoši, jako Aventador by byl krásný. Jo, to není jak Huracan. Aventador za první je V12, ne V10, takže to má mnohem lepší zvuk. A za druhý prostě má to tady tyhle skvělé dveře, kámo. Tohle je úplně něco jiného než Huracany, jako má Moon. No, kámo, ale Moon, ten se rozšoupil tady v Česku. Potřeba kluci z Jabka levně, ten Adam a Vláďa koupili Huracana od Carlose Vémoly, takže a kamo, hned jsme tam driftovali, na to se taky zareagujeme v příštím videu. Nebo Adam Kajumi, jo, nebo úplně něco jiného. Jako jo, hele, je to B12. Jo, vlastně Adam Kajumi má taky Lamborghini. Kámo, jako to je mnohem víc crazy. Každopádně to je za mě taky přes budget. Jakože musel bych se fakt hodně poradit a nejdřív příští rok, jako třeba tohle. Ale ne, záleží, jak se bude dařit všechno. Jakoby úplně do puntíku neznám teď moji ekonomickou situaci. To budu muset jako spočítat. Hej, ten si tam moc jede. On si tam moc jede ty hranolky, hoši. Aby se to všechno, že jo, to vyplatilo, abych jako neprodělal tak. Každopádně Lamborghini Huracan 100, tak to mi jaký přijde cool. To je vlastně Huracan, jako tady mají už prostě. Tohle už jsem říkal, tohle se mi strašně líbí, to je taková prostě verze a pro mě to je mega hezký. Jak jsem říkal, Kajumi nebo Moon, ale je to STO, takže to je taková jako ostřejší verze, spíš na okruhy, nebo no, spíš na okruhy. A má to právě tohle libový křídlo, kámo. Jako to křídlo mě přijde úplně crazy krutý. Jako to křídlo je úplně bomba, jako. Já jsem slyšel, že Jak slyšíte, to křídlo je úplně bomba, ano, takže. pokud se chceš dát třeba na Huracana tohle křídlo, tak stojí třeba 200 000, 300 000. A nechceš na Lamborghini. Tak to je celkem crazy, jakože si koupíš auto třeba za, dejme tomu 10 milionů, ještě na něj budeš, kámo, 300 000 platit křídlo, to je jako, to už bych asi nedal. Dávat nějaký křídlo z AliExpressu, jako já mám na bábu, tak to bávko kámo stojí 500k, 600k, jo. Tady tohle stojí 8 milionů, tak tady nechceš prostě nějaký křídlo z Temu za 5000 třeba, jo. Ale u tohohle mi říkal Moon, že to je fakt No nic, hoši, Temu řeší věci, za mě ne. hodně tvrdý. Jako jo, hej, nakupoval jsem na Temu, ale teďka jako, co jsem všechno slyšel, tak není to moc dobrý, že jako může vás tam hacknout. Jsem omylem zmačkal na další video. Budeš jezdit často, takže to není moc dobrý, ale já upřímně, kdyby jsem měl mít Lambo, tak já s tím nechci jezdit jako každý den, jo. Jakože hele, mě by to upřímně štvalo. Já jsem schopný si to spočítat, kolik tě stojí ten provoz toho auta a říkat si, počkej, a teď, když teda ujedu kilometr, tak mi to stojí 150 korun. Hej, tak ten je teda
ten jako sice copyright, ale moc nad tím přemýšlím. Já kdyby si měl koupit auto, kámo, tak ho koupím a potom, když tak budu radši litovat, než si ho nekoupit a potom zase litovat. Když pojedu 10 km, tak to stojí 1500 a takhle se to spočítám, pak jsem si nechci moc jezdit, takže by mi to vadilo. Takže bych to spíš jezdil, kámo, jako na nějaký lepší akce, nějaký srazy s autama. Jo, Dodo chce flexit moc, mu to je jedno. Nebo kdyby jsem prostě chtěl něco natočit a tak dále, a tak dále. A hlavně to je docela drahý, 8,6 je dost. Co máme tady? Jo, tady máme Ano, je to fakt dost. Huracan Sterato, jako ten Huracan, jako ale, mohl by se, jako upřímně bych se na to podíval, mě by tohle zajímalo, jako asi se na to můžu podívat. Nevím, hele, já jim řeknu, že třeba tohle auto úplně jako by jsem asi si nepořídil, ale chtěl bych se na to podívat možná někdy do budoucna. Tak to mi i tak možná ukážou, ne? Nechci být jako takovej, že jim řeknu, jo, dejte mi tady auta za 9 milionů, kámo, pak si nic nekoupím a ani nad tím nebudu uvažovat, víš co. Takže na tohle bych se klidně podíval, ale je to za dokolka. Možná ty STO jsou všechny za dokolky, viď? Ale chtěl bych se Je nějaký rozdíl mezi zadokolkou a předokolkou, já jsem totiž mezi tímhle úplně blbej. Já jako ještě nevím, co je zadokolka, předokolka, ale asi to bude jako, že to je, že driftíš, no, nevím. za to podívat. Jako asi byste nechtěl tenhle konkrétní kus, ale zajímalo by mě to. Zeptám se, uvidím. Pak tady máme Huracan Sterato, to ale taky pro mě moc není, protože to se moc nelíbí, to je spíš takový to terénní, že to je takový terénní Lambo. Tady tohle Ferrari, jako Ferrari mě taky moc jako neláká, ale 610 kW je to docela crazy, přímě. Dále tady máme už něco, co mě trošku víc zajímá, sakra. No, co mě víc trošku zajímá, jehož uhádnete to z těch tří aut, co mě nejvíc zajímá, je to tenhle Huracan. Jakože nevýhoda u tohohle je, že to má najeto 16 000 kiláků, ale myslím si, že jsme se koukali s Moonem, když jsem byl u něho na tohle a tady jsme se shodli, že tohle je jako dobrý. Tohle je jako dobrý i jako za dobrý peníz. Jo. Je to 4kolka, je to Evo, ale 16 000 km, 16 000 km už je úplně nevím. Fuj ty kola někdo píše do chatu. Jo, kámo, za mě dobrý, jako. Hlavně tenhle Forged Carbon vevnitř, ten přijde libový, jako přímě. Ten přijde libový. Jakože i barva mi přijde cool, jako tohle mi přijde. No tak o barvě se bavit nebudem, to je libová. Jako celý můj jako YouTube kanál je jakoby postavený na modré barvě. Můj hlavní skin je v modré barvě, to asi tak bych to řekl. Dobrý, to je jako dobrá specifikace mi přijde. Víš co, jakože Alcantara tady na té palubovce, hezký sedačky. Teď si nejsem jistý, já se moc v těch lambách nevyznám, ale nevím, jestli u těchto sedaček mi říkal Moon, že jsou prý pěkně nepohodlný. Že fakt jako hodně lidí se na ně stěžují, že to je nepohodlný jich sedět. Ale na tohle bych se rád podíval. Třeba tak to nevím, jestli úplně pravda, jako když jako sedíte v Lambu, tak jako možná, jako jo, nevím. Jako jednou v životě jsem seděl v Lambu, takže asi tak by to řekl. myslíte si, že to hoši můžu takhle u těch prodejců třeba usmlouvat tu cenu, že bych jim řekl, víte co, za 6,7. Myslíte si, že to takhle můžu usmlouvat? Třeba. Možná jo, ne, oni budou rádi, že to zbaví. Co? Jako je to 2022, tohle myslím, že je starší než má Moon. Ale uvidíme, tohle to mě jako hodně zajímalo. No. Pak tady máme tady ten Hej, ten chce moc hoší slevu, on chce moc slevu. tohle Spidera, ten má na je to teda jenom 1000 kiláků, takže o dost míň. Je to taky Evo, taky 4kolka a je to i novější, ale to se mi nelíbí, že to je Spider jako, že to je cabrio, když to s plátěnou střechou a ten Tohle se mi zdá má Carlos Vémola, přímo tady, no už ho nemá, oni ho koupili kluci z Jabka levně a Vláďa, oni to koupili, ale jenom on má tady ty dveře, tak on si to udělal custom a má je vlastně nahoru. je decent, ale nic extra jako jo. Jako kdybych byl tady v tomhle interiéru, tak si neřeknu, že jsem chlap. Řeknu si jako rozdíl. 500 000 není málo, kámo. Jo. Ono se to jako by lehce říká, že no, tak máš tady za 7, tady za 7,5, tak to není moc rozdíl, ale kámo. To si řekneš, že třeba máš auto za 4,5, řekneš si. Je to rozdíl. Tak 4,5, 5,5 to je skoro stejný, pak si už jdou za 5,5 a řekneš si 5,5 a 7, kámo, tak to za 7. A najednou ze 4 na 7, kámo. Jo, jakože tohle to nevím, ne? Těžko říct. Jako, ale tak já jsem taky plesknu, že bych se na to podíval. Jako, ale tak jako to jsou, mám tady 3 Lamba, už jsou skoro stejný auta, jako jo. Já jim napíšu a když tak to trošku zúžím, jo. Hej, ten si kámo, já se sadím, že já si koupím všechny 3, kámo. Já zase nechci moc otravovat, víš co kdyby museli všechny ty auta tam přijet a být tam s nima. Ale podle mě to za všechno budou mít naskladění, podle mě oni mají fakt velký sklad, jako ty auta super. Kámo, on si myslí, že tam prostě přijde a kámo, ty Lambo tam bude mít vedle sebe, kámo, že si tam prostě, kámo, přijde, jako očumíš si, ale to podobně jako musí přichystat a všechno, nebo jak to funguje? Pak tohle to ne, McLaren Artura, to se mi taky nelíbí, Urus to taky ne, Cybertruck, oni tady mají Cybertruck, je mi to jedno, Aston Martin tohle ne, Ferrari F8 Tributo, co to? Cybertruck, hoši, už se o něm tolik nemluví, ale mluvilo se o něm hodně. No nic. Ne. Porsche Turbo S, tohle je taky něco, co mě zajímá. Tahle kárka jako hele, upřímně, mnohem více mi líbí Lambo, ale tady tohle to jede moc, tohle to jako jede moc, tohle jede více jak Lambo.
dobrý, efektivní. Ale tady tohle to konkrétně má jako hodně na to. No, Turbo S je hodně drahý. Turbo S je hodně drahý. A prostě jako hele, když porovnáš tohle a Lambo, tak prostě to Lambo je mnohem víc wow. A jako mě by se i na YouTube prostě tak hodilo jako mít víc wow auto než tohle. Tohle je Turbo, tohle není Turbo S. Jaký tam je výkonový rozdíl? To má 427 kW, Turbo S má 478 kW. Tohle je novější. Jako zase takový rozdíl tam se není, či? Ale jako prostě Já jsem si ani nevšiml, že to je jiné auto. No nic. já se omlouvám už, ale Lambo je Lambo za mě. Jako tohle vypadá hezky, jo. Jakože jiný typ auta, ne jiné auto. Poznám, že to je. Ale Lambo je Lambo. Tohle je podle mě takový komfortní. Jako rád bych se klidně možná podíval i na Turbo S, s tím, že ale tohle konkrétně bych určitě nechtěl. Jako. Ale zajímalo by mě, jak to vypadá. Chtěl bych si jako pošát ty interiéry, takže to bych si tady klidně zapsal. Hele, až jim budu posílat ty auta, tak se rovnou zeptám, že hele, rád bych se jich podíval na hodně těch aut, ale upřímně ne o každý mám úplně jako zájem, tak klidně jako to můžete nějak vyselektovat. Jo. Protože třeba na Turbo S rád bych se mu viděl, že možná někdy. Kam abych taky viděl, kolik aut jako naživo, ale asi jsem to jako nepoštěstí. Třeba jako je, ale jako to no, úplně nevím. Ale to se Pokud budete odebírat, lajkovat a jako bude můj kanál jako růst a potom budu něco vydělávat, tak třeba možná někdy něco koupím, nějaká má vysněná auto. je to, co máte? Tohle tady. To takhle tak maximálně za 20. Jo? Nemá tady úplně skoro stejný? Ne, tady má bílý sedačky a tohle je skoro stejný, kámo. To má skoro tady stejný. Jdeme tady na Myslím, že tady má tam ty sedačky custom, ten interiér. třetí stránku. McLaren Artura. Tohle je taky mě docela zajímá, ale jakože Artura. Ty kámo, je něco, co to nezajímá? Nevím, no. Tam je ty McLareny jako jsou takový Kámo, on si koupí ještě celou halu, kámo. On jim to prostě vykoupí celý ten auto. v midu, viď? Je to hybrid. Jako ty McLareny za mě mají hrozně v midu zvuk, já jsem viděl něco a hlavně na je to 19 000. Mě jeden To prostě je, že týpek, co on je moc rozmyslený. má McLaren 650S, říkal, že u McLarenu prostě nájsť 20. Takhle za ty peníze se mu nedivím, jakože řeším tyhle věci. Je to důležité, jako jestli si koupíš auto za 7 milionů, třeba Lamborghini, který má úplně totálně dobrý zvuk, anebo jestli si koupíš McLaren za 7 000, který nemá žádný zvuk. 1000, tak už by to jako nekupoval. Že už prostě tam je jako docela jako velká šance, že tam něco bude, nebo jako, že se něco stane tak. Ale 720S, tohle je mega dobrá cena, kámo. Tady tohle je za mě docela dobrý, má už to větší nájezd, ale je to 720S, tohle není 650S, to je 720S, to má 720 koní, ale není to odpočtový, takže to se docela prodraží. Co je tohle? Jako jo, prodraží, no. Za Porsche. Jako musím říct, že tohle Porsche vypadá hezky, kámo, že ta konfigurace mi přijde jako taková zajímavá. Ty kola jako asi se mi moc nelíbí. A nejsou to nějaký karbonový, ale magnéziový kola nebo něco takového. To má 14 kiláků jenom na to je jedno. A tohle to ne. Pojďme se podívat, co je tady dál. Ferrari GTC 4. Tohle Ferrari je zajímavý, ale jako je to takový to, že ne, prostě ne. Neviděl, že nějaký takovýhle auto existuje upřímně. Tak máme auta, který mě úplně netankujou. To jsme na 3 milionech. To je takový On netankuje auta. G-Wagon, kámo. To je hodně ve stylu. Jak vypadá interiér? Dá se. Jako v pohodě. Já vždycky vidím. To je prostě normálka, to je každý, to tady u mě má každý. Lidi, co mají G-Wagon, pak trošku nakouknu do interiéru, kámo, říkám si, že to je z roku 2015, nějaký jako starý G-Wagon, to bych jako určitě nechtěl, ale jako abych ho nechtěl asi nikdy, jako, nebo ne, možná, že budu mít dítě a tak, každopádně tady máme Bentley, To doplánuje, mo. to ne, tady další Bentley, jako ty Bentley i vypadají fakt hustě, jakože já, když jsem nebyl znalý v autech, tak jsem si myslel, že tohle Bentley je Bugatti, kámo, nevím, proč to vypadalo úplně jak Bugatti ten předek, ale když jsem viděl Bentley, který tady měl čísla vepředu, stejně jako to má Bugatti, že to bylo hustě. Jo, no to taky má nějaké to Bugatti, no. RS6, kámo, tady jde moc, ale to taky není něco, na co bych se chtěl úplně podívat. Mercedes AMG GT, jako tenhle konkrétní ne, ale klidně bych se jako na to podíval, protože mě zajímá, jako, jak to vypadá a tak dále, tak dále. Jaký to je ročník? 2019? OK, jako tenhle konkrétně je fakt hezký, to bude nějak vytuněný, nebo Je to moc hezký, už je moc. to je nějaká jako série, když je tady napsáno Roadster Carbonere, tak jestli to je nějaká jako edice, nebo co to je. A na to bych se taky rád klidně jako podíval. To mě taky zajímá, protože to je jako taky auto, který se mi jako líbí. AMG GT Roadster, ale jako ne tenhle konkrétně, ale nějaký. Pak tady máme Lotus, už je. Tenhle Lotus vypadá fakt krutě, ale To zase mě moc neláká, jako to třeba je takový, že se mi moc nelíbí. tu si kámo jako jsou spíš takový motokáry. Hlavně tady tohle se bude něco na okruh, že jo, spíš. Ale jako zvenku to vypadá fakt krutě. Co tady máme dál? Alpina B8, to nevím, že existuje. To se mi nelíbí. M8, jako M8 je taky něco, do čeho bych se klidně podíval. Kolik jaký ročník? 2024, protože M8 jako taky Mně se spíš líbí ty RSA, jakoby
na ní koukal, no. Jako kdyby se naskytla M8 za dobrou cenu, tak bych to klidně jako čapnul. No. Hej, tady tohle auto mi vždycky přišlo za ty prachy, že vypadá úplně crazy. Že za 2,8 je to dost peněz, ale mně přijde, že to vypadá fakt hezky a zároveň Víš, jak auto z budoucnosti. to jede 430 kW, 4x4, hej, tohle je taky docela dobrý. Ale myslím si, že tady tyhle SL se dělají vždycky v kabriu, nebo? To je jako taková nevýhoda, no. Jakože já asi kabrio bych úplně nechtěl, nebo? Já nevím. Já si totiž říkám, že za prvý, ty plátěný kabria se mi moc nelíbí. Jo, že prostě ten zadek, myslím, vypadá takový divný, takový dlouhý, jako je, kvůli tomu kabriu. A zároveň, nevím, prostě si říkám, že kabrio je takový Zároveň nevím, dobře, díky za odpověď. v midu, ale zároveň by to mohlo být dobrý. Ale tak to si taky sem plesknu, jo? Pak si to ještě rozstřídím. Máme Pak si to ještě rozstřídím, s ním já to zkonzultuju, na jaký by se mohl podívat, jaký tam mají připravený a tak dále, tak dále. Jo, nechce je úplně jako zatěžovat. Tak máme Jelikož tohle video bude asi nekonečný, tak to musím trošku proskypovat. 2000 years later. scénář je, že pořídím auto, 2 roky ho pojezdím, tam příklad, koupil bych ho třeba za 5 milionů a prodám ho za 4 miliony 900 tisíc, tak to je crazy představa, jo? Plus Jo, jako jo, v tomhle má pravdu, ale zase jako někdo to bude brát, jakože na tom prodělal. to auto mi ještě vydělá skrz videa a tak dále, tak dále. Třeba když ho někomu pronajmu, víš co, to se normálně dělá, když máš Lambo, tak můžeš pronajmout, třeba někdo točí reklamu, pronajmi Kámo, oni mu ho rozflákají. jim ho na den za Já bych třeba své auto jako moc nepůjčoval jako. Ale jako kdyby mi za to nabídl jako slušnou cenu, to jako klidně. 50 litrů. To normálně takhle může být, jako se normálně děje, nebo do nějakého filmu, oni potřebují záběr, jak tam jede Lambo. Tak jenom, že tam přijedeš třeba, to Lambo tam je 30 minut, tak ti za to jde desítku, víš co. To bych jsem jako Tak to bych bral. bych chtěl, no. Teď jsme teda Ještě moje auto by bylo slavný jako, tak jako ještě zase nějaký penízky, nějaký odběratele. To bych bral, hoši, to bych bral. Měním názor, že bych nikomu nedal své auto, dal bych to všem, ale jako pořádný balík. už na 1,6, takže podle mě tady už žádný M4 nebudou. Tohle, co se mi taky jako líbí, ale chtěl bych jsem právě jakoby nějaký jako sportovní auto, no. Jako pořádný sportovní auto. Tohle je sportovní, vypadá to hezky, víš co, Mergl, kámo. Jako za ty peníze tady tohle auto mi přijde dobrý. Aha, tohle není od. Je to dobrý, ale Se jich tam zeptám, víš co, jsi v autosalonu. Já bych se jich nejradši zeptal, že hele kluci, prostě potřeba, abyste byli ke mně fakt upřímný. Má to na to 16k. Myslíte si, že když si to nechám do 50k, tak prostě nestává se s tím jako něco, že třeba budu muset najednou vyplnit převodovku, tohle, tamto prostě. Normálně to drží, jo. A jo, budu to držet. taká cena ještě dolů. Co? Tak to by bylo top, kdyby mi jako s tím fakt poradili a zároveň i s tou cenou. Ale myslím, že třeba právě auta super, tak co já jsem slyšel, že jsou takový lidský, že vám prostě řeknou, že hele jo, jestli chcete auto, aby tolik nepadlo na ceně, tak jako tohle co má dobrou konfiguraci a tak dále, tak dále. To jsem slyšel, že vám fakt Tak to je jako, když už jako to chceš vědět, tak by ti to měli říct a prostě trošku se s tebou o tom autě pobavit, když už to je prostě nějaké to dražší auto. Protože jen tak jako třeba auto za 8 tisíc, no tak to by bylo bomba. Za 8 milionů, tak to je jako... takhle poradí, jo, tak to by bylo top. No a pak tady u tohohle, tak to stejný, no. Jako tak tady víš, že je to prostě nový, málo najeto. Tady to možná byla nějaká předváděčka nebo něco, když to má tak málo najeto. A u tohohle by mě, jako upřímně tady se mi úplně nelíbí ten interiér. Jako tohle auto by se muselo trošku překopat a já nevím, jaký to je, když chceš překopat takhle Lambo, kolik to sakra stojí. Já osobně oši, brzdiče Tak to bude stát hodně, jako... bych dal třeba Jestli ti tady na tom vadilo, že tady máš, že to máš prostě, že to je bez střechy a ještě nějaký ten interiér, tak to tě bude stát hodně, jako tady ho taky stál ten Brabus úplně moc peněz. červený, jo. Brzdiče bych dal On jenom kamo za něco v motoru, nějaký chrom nebo něco, tak dal... červený, kola bych dal asi černý, nebo nějaký jako stříbrný, nebo tyhle nechal, jako ty brzdiče Jo no, černý kola by se hodily. za mě udělají hodně, ale upřímně už já se tady chci podívat prostě na to. Je možný, že tady na mě ty Lamba úplně dejchnou a úplně si řeknu, hrozně to chci, hrozně. Podle mě on už jako má vybráno, jenom tady prostě z toho chtěl udělat video. Moc to chci. A pak si najdu třeba nějaký na mobile D nebo někde jinde. Jo, každopádně za mě, tak můj seznam auta, který se chci podívat, je tady. A jsem zvědavý, jak to budu padnout. Kolik má těch aut? Asi Jsem zvědavý, jaký auto si pořídím a omlouvám se všem, že to tak moc draguju, jo, ale prostě víte co. Není to málo peněz, sakra. Nemám hoši net worth 200 milionů, takže kdybych měl dát do auta třeba 8 milionů, tak je to pro mě dost, jako. Dejte like, odběr a doufám, že vám nevadí, že draguju tak moc ty auta. Chtěl bych poděkovat Dodovi za tohleto krásné video, dávám mu like a... Takže to bylo za dnešní video, určitě zanechte like, odběr, zvoneček, pokud nejsi velček a my se uvidíme u další takovýhle videí. A zatím čus, bus, riders. I was to stop.